Takže čau lidičky, dneska si zahrajeme Poppy Playtime 1. A já už jsem to párkrát hrál. A takže se nedivte, že by jsem se třeba nelekl, kdyby na mě dal jumpscare Huggy Wuggy. The most incredible doll ever invented. Můžeme si Her poslechnout name is kazetu. Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the A to world. skipnu. A little girl can talk. Takže kazetu jsem skipnul, protože už jsem ji viděl. Takže zelená, růžová, žlutá, červená. Aha. Tady můžete vidět, jak jsem na tom špatně s pamětí, ale ještě se na to podíváme. Takže zelená, růžová, žlutá, červená. Zelená, žlutá, červená. A to budu opakovat. Yes. Asi taky skipnu. Tak, toto jsem taky skipnul. Vezmeme si grepek. Nazdar Hugouši. Tak. Tak. Ale jsem se lekl, když jsem to poprvé otvíral. Počkej, to bylo, počkejte. No jo, ale kdybych si já pamatoval, kde to bylo. Jo. Ale jsem se úplně lekl. Tak. Já vím, že tam nejsi Hugouši. Tak. Tak to bude. Ručička. Aha. To je škoda, že to nejde, abych to chtěl vidět. Teďka se nelekněte, budou jumpscare, jo? Tak byl jenom jeden. Je někde skrytá kazeta. Ale to bude na další video, skrytý kazety v Poppy Playtime. To vám to klidně asi můžu natočit, ale musím si zjistit, kde jsou. Jo, aha, dobře, tak rozhodlo se to, že to nepůjde, tak se vezmu ostatní. Kazeta je myslím někde? Nevím. A je to těžká kazeta na nalezení. Myslím, že ty kostky jsou na random spawnutý. Ale asi mám všechny být. Tak. By zajímala, kde je ta kazeta k tomuhle. Já jsem ji zatím ještě nikdy nenašel. A to jsem našel, bych řekl, všechny. Nevím. Ještě mi chybí ta červenka. Ta nevím kde je, ale... Čekejte, já ji najdu. Jo, tady. Tak. Dneska si dohráme celou Poppy Playtime 1. Nebude to na díly.
Máme obě dvě ručičky. Jo, tady. Teďka myslím, že počkejte. Jo, budou jumpscary, tak se taky nelekněte. Teda, myslím, že budou. Ne, tak teďka ještě nebudou. Tohle si pamatuju, u tohle mě trápilo. Ale vím, že takhle. Jo, počkej, tak, pardon. Tak. Si pamatuju, že mám. Teďka budou jumpscary, tak se nelekněte. Počkejte, mi to vyjedem a budou jumpscary. Teďka budou jumpscary, jo, tak se nelekněte. Tak, tenhle puzzle úplně miluju. Musíme jít tady po schodech. Jo, a by the way, tady je tady to. A ta kazeta, jo. Ta kazeta k tomu je tady. Takže v dalším videu si ji pustíme. Já to jen tak speedrunově udělám. Počkat, tak. Tak. Ne. Já jsem zapomněl, takže. Tak. Tak. A teďka. Tak. Ne. Musíme jít takhle zpátky a takhle. Tak. A máme to. Bam. No, to můžeme klidně skočit. Tak. Teď se nám otevře tady to. Tak. Teď se nelekněte, tak je to trošku skárna. Doufám, že jste se nelekli. Teďka musíme počkat na to. Já si ji vezmu. Teďka musíme počkat na to, až se nám vyrobí hračka. A potom ji dáme sem. Jo, ono je to teprve tamhle. Já se bojím, že nebudu slyšet, tak je to nahlas, ale to je jedno. Jak mě to sleduje, ty oči. Aj ta, ne, jenom tadyhle ty. Asi budu velký content creator z Poppy Playtime, budu asi natáčet jenom Poppy Playtime. Budu si kupovat další díly. Tak. Malware release with toy. Já se toho bojím, jak mě to sleduje. No, teďka půjdeme do té tmy. Haha. Lekli se někdo z vás? To jsem udělal schválně. Jdeme, rychle. Schválně, dám to na první pokus. Mě úplně buší srdce. Já tohle nemám rád, takový hororovky.
ale zrovna Poppy Playtime je nejlepší. Tak. Teďka poběžíme pomalu. Tak. Jak to? Kde to, co se stalo? Jo. Nuse. Haha. Haha, padej. Ani nevíte, jak mi boší srdce vždycky, když toto hraju. Tak, já jsem, jo, tak. Jo, a tady je jeden easter egg, tady je limon. Pokud někdo ví, kdo to je, tak ale jo. Já bych tam rád, no tamhle je ten easter egg. To je takovej limon a když prostě spolupracujete s Poppy Playtime, tak můžete se různě lítat po mapě a tohle. A k tomu se dá dostat a ono to dělá různý zvuky a tohle. Já teda nevím, jak se k tomu dostat, ale tady je. Jo. No a tady máme kazetku. A to je v něčem zajímavé, to bych si s váma chtěl klidně pustit. Pustíme si asi klidně jenom kousek. Takže nebudu u toho mluvit, abyste si to užili, ale pustíme si jenom kousek. Final log. In relation, experiment 1006, the prototype. Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as the skill set of all other experiments of his type. Though still missing, today's events are no doubt in relation to him. His absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for. That's why I'm making this log, so that the same mistake won't be made twice. Neby mohlo stačit, to bylo jenom proto, abyste viděli třeba, jak vypadá ta jeho ruka, nebo takhle. Tak. Tohle je strašná písnička, já se jí bojím. Já se toho bojím, ty písničky. To nějaký dveře zatím. To asi není. Teďka se naletněte, jo? Jsem Salek i já. You opened my case. Tak, to by bylo pro dnešní video všechno. Dohráli jsme si Poppy Playtime Chapter 1. A dejte like a odběr. Určitě napište nějaký pěkný komentář. A u příštího videa, jak si prohlídneme všechny kazety, tak se tam zase spolu uvidíme. Ahoj!